Zdraví vás Kragonoš. V tomto videu si řekneme, jak lze přibrat po 30. Tak pojďme na to. Pokud máte problém s přibráním svalové hmoty, s přibráním na váze, a jste většinou ektomorfové. To znamená, to je člověk, který může sníst sladký, kolik chce, může sníst tučného, kolik chce, a v podstatě nejde to na něm vidět. Takže to jsem já, tenhle případ jsem byl nebo jsem já, jsem ektomorf. Nicméně jsem dokázal během dvou a necelých dvou a půl let přibrat necelých 20 kilo. A jinak předtím mi to trvalo asi 10, možná více let. Jsem se držel na váze 70 kilo a myslel jsem si, že prostě přibrat nejde. Dneska už vím, jak to je a v čem to tkví. A to vám řeknu v tomto videu. Takže, pokud jste typy, kteří máte problém s přibráním a je víc jak 30 let. Proč více 30 let? Protože mě je 37 a nebudu radit mladým, co mají dělat, ale prostě je to, tohle videa jsou zaměřené pro lidi, kteří jsou starší a rozhodli se se sebou a se svým tělem něco dělat, aby vypadali dobře a měli nějaké svaly a mohli být spokojení sami za sebou. Tak. Hlavní věci, které ovlivňují to, abyste přibrali, je strava. Pak je to cvičení, pak je to vytrvalost. To znamená, ještě zapomeň jednu věc, a tu asi tu nejdůležitější věc, ta je na prvním místě, a to je motivace, cíl. To znamená, že pokud máte cíl před sebou, nestavíte si na nějakou dobu ten cíl, tak prostě můžete začít jíst, můžete začít cvičit, ale prostě to nevydržíte a za měsíc, za půl roku to vzdáte a prostě vykašlete se na to. Je to cesta, není to úplně jednoduchá cesta, nicméně pokud se po ní vydáte, je potřeba vydržet. A vydržíte tehdy, pokud budete mít pevný cíl a budete mít motivaci něčeho dosáhnout. Já jsem tu motivaci měl a podařilo se mi to, takže doufám, že to podaří i vám a já se budu snažit vám v tom trošku pomoct, i když jsem jako like, ale budu vám to říkat, všechny ty věci, které vám budu postupně ve videích říkat, budou moje vlastní zkušenosti ze cvičení, z přibrání, které jsem během těch 2,5 let nazbíral, takže nejsem profík, jsem like, nicméně mně se podařilo přibrat 20 kilo a myslím si, že mám informace, které vám můžu předat. Takže nebudu to dále zdržovat, úvod by byl. Takže, jak jsem říkal, cíl a motivace, to, že si stanovte, jdeme to na nějakou dobu, třeba na rok, já jsem tam měl cíl na rok a řekl jsem si, že za rok chci přibrat 5 kilo. Měl jsem 70 kilo a chtěl jsem mít 75 za rok. Takže to je taková motivace, cíl pro vás. Lepší mít míň si dát, míň kilo na vrch a prostě během roku třeba přiberete víc, než si dát velké cíly a nezvládnete to a položí vás to. Takže začít pomalu, ale držet se toho. A abyste teda mohli přibrat do svalu, tak budete muset začít cvičit, to znamená chodit do fitka, nebo můžete cvičit doma, venku, to je jedno kde, ale prostě zvedat železa. Pokud budete jenom změnit stravu, nebudete cvičit, tak vám to půjde maximálně tak do břicha, ale nepůjde vám to tam, kam by to mělo jít, aby ta vaše postava byla rovnoměrná a vy jste měli rovnoměrně rozložené svalstvo. Takže to bylo k první bodu, to byla motivace, cíl, teď vlastně bylo to cvičení, to je druhá věc. To znamená, že najděte si nějaké nejbližší fitko, zapojte si pernamentku, aspoň na misi, máte motivaci další i v tomhletom. Možná nebude od věci si najít trenéra v tom fitku, který vám v začátku pomůže a ukáže vlastně ty základy, pokud jste v životě necvičili. Ukáže vám základy vlastně co, jak účinku
s jakou činkou co, jaké cviky se jaké zvedají, dělají a tak dále, a tak dále. Používám potom s nějakým protažením, používám se stretchingem, používám s věcma, které dneska vůbec třeba nevíte. Pokud víte, super. I tak možná, no to je jedno, pokud víte, je to super. Takže je to cvičení. Cvičení je potřeba mít pravidelné. Samozřejmě, když budete jíst a budete cvičit, nebo nebudete cvičit pravidelně, tak zase jo, je potřeba stimulovat ty svaly, aby to, co sníte, a budete jí to jíst jako hodně, oproti tomu, co jste jedli, tak aby to, co sníte, šlo na ty správné místa. Takže když budete v posilovně muset odcvičit celé tělo během toho týdne. Jo? Ten v podstatě máte týden, 7 dní a během toho týdne se rozhodnete, že procvičíte celé tělo. Nejenom prsa, biceps, triceps, aby to, co jde vidět, ale musíte procvičit záda, nohy, prostě komplet, celé tělo, ať vypadáte symetricky. Ale to teďka není účelem toto videa. Účelem toho videa vám říct, jak teda přibrat. Takže to je trénink a to byla motivace, cvičení a teďka se dostáváme ke stravě a strava je alfa omega úspěchu. Díky stravě a cvičení a motivaci se mi podařilo přibrat během 2,5 roku necelých 20 kg. Co k tomu potřebujete? Potřebujete se podívat na to, co jíte teďka a co byste měli jíst. Teď můžete sníst cokoliv, nebo jíte možná cokoliv, jíte i tučné, jíte i sladké a říkáte si prostě kurva, jak to, že prostě nepřiberu, jak to, že to prostě nemám, nejde to na mě vidět a sežeru prostě půl slona. Já vám řeknu proč, nemůžete přibrat. Nemůžete přibrat proto, že jíte věci, které vašemu tělu nepřináší nic, že budete jíst tučné, budete jíst hodně jednoduchých cukrů, ektomorf z toho v životě nepřibere. Čase, možná už po 40 a takhle, už se začíná objevovat někde, ale to většinou na břichu, na pupku. Jo, ale ne prostě, že byste přibrali jako celkově. Budete hubení a budete mít pupek, jak byste chodili denně na pivo. Takže zapomeňte, co jste jedli teďka a soustředte se na to, co budete potřeba jíst. Složení stravy byste měli si k tomu sednout, vzít si papír a napsat si, potřebuju sacharidy, ne jednoduché cukry v čokoládě a tak dále, a sacharidy se většinou pohybují. Sacharidy dostanete z rýže, tam je největší procento, tam je asi 80 gramů na 100 gramů rýže, pak je brambory a těstoviny. Můžete jíst cokoliv z toho, protože během toho dne budete jíst víckrát. Nicméně nejvíc sacharidů je v rýži. Takže ten vlastně ten jídelníček si stanovíte na ten jednotlivý den a pak se to bude držet v podstatě celý týden. Neříkám, že si prostě nevěděl, co byl tu praseček, nevěděl si prostě smažené něco, na co jste zvyklí, jako neublíží vám to. Jo? Nicméně, uvědomte si jednu důležitou věc a to je to, že pokud budete cvičit a nebudete u toho jíst, nepřiberete. Pokud budete jíst a nebudete cvičit, tak taky nepřiberete, maximálně do pupku. Že potřeba ty obě dvě věci sloučit dohromady a oběma těmto dvou věcem se věnovat 100%. Jídlo začíná snídaní, pokračuje svačinou, obědem, svačinou, večeří a ještě něco před spaním. Samozřejmě jídlo můžete mít i víc, můžete jíst i 7x za den, ale je potřeba to rozložit, protože v noci spíte, ráno vstanete a vaše tělo tím, že spalo, má deficit. To znamená, je potřeba se ráno nastartovat. Potřeba sníst sacharidy a bílkoviny. Teď vám v krátkosti řeknu, kolik pro ten začátek byste měli na tu vaši váhu sníst gramů sacharidů a bílkovin. Když budete mít zhruba, to je jedno, kolik vážíte, nicméně na kilo vaší hmotnosti, abyste přibrali,
tak budete jíst do 2 gramů bílkovin. Takže pokud máte 70 kg krát 2 gramy, to má nějakých 140 gramů bílkovin. Vaše tělo stejně víc jak 2 gramy bílkovin nedokáže strávit a zbytek by prostě vyloučilo. Takže to jsou 2 gramy bílkovin. Bílkoviny získáváte hlavně z masa. Nejvíc bílkoviny asi v hovězí masu, nicméně samozřejmě je to taky potom v penězích. Hovězí maso není úplně nejlevnější. Kilo předního hovězího stojí třeba 200. Takže můžete jíst prostě krutí maso, kuřecí, prsa, je to na vás. Zkrátka potřebujete za ten den sníst do 2 gramů bílkovin. Je potřeba to rozdělit na ten celý den, to znamená, že už ráno snídáte třeba vajíčka, to asi 5 vajec, v každém vajíci je asi 6 gramů bílkovin, které jsou, ty bílkoviny jsou uložené v bílku, nicméně můžete sníst celé vejce, já si myslím, že si nestane, pokud nemáte problém s cholesterolem. Takže začíná to snídaní, pak máte nějakou svačinu, oběd, svačinu, večeři a do toho celého dne by se vám do těch 2 gramů, 1,8 až 2 gramy mělo vejít ty bílkoviny. A jak už jsem řekl, nejvíc vlastně bílkovin, nebo co je základem toho, v tím bílkovinu si je maso. Jo, je opravdu maso. Ať už jsem řekl tohleto maso, nebo jsou to ryby a tak dále. Pak jsou tu sacharidy. Sacharidů budete muset sníst na kilo daleko víc než bílkovin. Sacharidů kolem 4. Za začátku já jsem jedl tak 4 gramy sacharidů. Nicméně časem se to zvedalo, těch sacharidů jsem jedl víc. Ze začátku pro vás bude stačit ty 4 gramy na kilo hmotnosti. To znamená, že vážíte 70 kg krát 4 je 280 gramů bílkovin. Víte, že to je jednou tolik než 280 gramů sacharidu, pardon, což je jednou tolik než bílkovin. A sacharidy nejvíc, jak jsem řekl, získáte z těch příloh. Nicméně už začíná ta snídaní, takže nejlepší pro sacharidy jsou ovesné vločky. Možná teďka, když jsem řekl ovesné vločky, tak si řeknete, ovesné vločky, to bude asi pěkný humus. Nicméně můžete si myslet, co chcete, ale prostě vločky jsou jedna asi z nejlevnějších a nejideálnějších ranních možností, jak dostat do sebe sacharidy. Ať už ty vločky prostě namočte v mlíce nebo ve vodě, uděláte z toho kaši, nebo prostě si uděláte 4-5 vajec a do toho dáte 10 gramů vloček, uděláte takovou omeletu. Jo? Nebo si to během dne rozmícháte třeba do proteinu, do tvarohu, ty vločky. Nebo si budete, dá se z toho udělat spoustu jiných věcí, to teď nebudu řešit. Nicméně vločky, ovesné vločky obsahují, teď nevím přesně kolik gramů bílkovin, ale dost. No, teď nevím, jestli jsem řekl asi všechno k těm sacharidům, nebo neřekl, nicméně pak jsou tady ještě tuky. Tuky získáváte nejvíce, je nejlepší asi získávat třeba z ryb, nebo tuky třeba z různých oříšků a tak dále, z arašidových másel a tak dále. Jo, zkrátka ty tuky. Tuky jsou tam taky důležité. Nicméně, v začátku možná budete řešit sacharidy, řeknete si, dobře, tak já s ním tatranku a mám taky. Ne, sacharidy jsou sacharidy a cukry jsou a jsou složité cukry, jednoduché cukry. Vy potřebujete jíst ty složité cukry, ne ty jednoduché. Jednoduché cukry, to je v tatrance a tak dále. Složité cukry jsou třeba v rýži, v ovesných vločkách a tak dále. Vy můžete jíst čokolády, tatranky, pokud jste jeli teďka, ale nic vám to nedá. Vaše prostě vám to rychle zvedne hladinu inzulínu, ale to je pak zase vám rychle klesne. Je důležité přemýšlet o té stravě, přemýšlet, co jíte. Když chcete fakt přibrat a chcete, aby to mělo efekt, tak nebudu sebe spát půl kila bočku,
a nesním ty tabulky čokolády, když v podstatě mi to nic nedá, jenom se mi, jenom prostě s tím zatížím zbytečně žaludek a střeva. A místo toho si dám radši 20 deka hovězího, než prostě půl kila bučku. Jo, nebo nevím, 200 gramů bučku, to je jedno. Prostě je potřeba přemýšlet nad tím, že vy teďka potřebujete jíst něco, co vám bude prospěšné pro vaše svaly, pro vaše tělo. Proč zatěžovat organismus jinými věcmi, když můžete dát něco, co vám bude efektivní? Jo, je opravdu potřeba nad tím přemýšlet a jíst věci, které jsou efektivní pro to, abyste nabrali. A vy chcete nabrat, vy chcete přibrat. Jo, takže je to na vás, jestli, jak si se k tomu postavíte zodpovědně nebo ne. Pak si nemůžete stěžovat, že nemusíte vymlouvat, že prostě to nejde. Nepůjde to, když se na to s prominutím vyserete a nebudete to řešit. Je potřeba z začátku opravdu být na sebe důsledný a prostě dbát na to. A když budete mít tu motivaci, tak to prostě zvládnete a přiberete. Když to podařilo mě za velký přibrat skoro 20 kg, tak přiberete taky. No, já jsem zase mu rozpovídal, už teď nevím, jestli jsem k tomu řekl všechno, ještě to zhrnu na závěr, abyste mohli přibrat. Chlapi po 30, mě je 37, takže to nebylo úplně, není to tak, jak když je vám 20 roku, ono už to potom jde trošku hůř v tom vyšším, no vyšším, v tom věku nad 30. Takže je potřeba, až to zhrnu, stanovit si cíl. Ten cíl bude pro vás motivací. Bez toho nezačnete ani cvičit. Když nebudete mít motivaci, tu vizi, jak chcete vypadat. To je základ. Pak je strava, trénink a vytrvalost. Tyhle ty věci, samozřejmě je jich ještě určitě víc, ale to je tenhle takový základ. Cíl, motivace, strava, trénink, vytrvalost. Když tohle budete dodržovat, tak výsledky se dostaví. Já vám držím palce, já vám děkuju za sledování, děkuju vám za odběr. Pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru, pokud se nelíbilo, dejte palec dolů. Mně je to jedno. Je to na vás, nicméně v příštím videu se můžeme zabývat ještě víc obšírněji tou stravou, pokud budete mít zájem, napište do komentářů a já se budu těšit na vás u dalšího videa. Krakonoše, čus!